Dobrý den, České dráhy, dneska budeme vystupovat na Mladé Boleslav město a dneska vám ukážeme Boleslav našeho pohledu. Jo, byli jsme teď v Praze minulý týden, minulý víkend, ale nic tam nebylo, co se dalo jezdit, takže jsme si sjeli nějaký schody, ale původně jsme chtěli do Komořan a bylo to tam úplně zmrzlý, takže jsme tam jezdili nejlehčí trail, co tam bylo, že tam byly třeba 3 klopenky, 2 boule, to bylo všechno. Já už mám mělý kolo. Tak? Ty jsi život zas. Potřebuji na benzínku, vole. Dámy a pánové, co se právě stalo? Odžil si kameru, blbec jeden.